Ahoj, budu vám číst pohádku, která se jmenuje Hrnečku vař. Tady vám přiblížím obrázek dole. Byla jednou jedna chudá vdova a ta měla jednu dceru. Bydleli ve staré chalupě a živili se, jak se dalo. Jednou v létě se matka trochu roznemohla a dcera dělala všechno sama. Aby měli co jíst, rozhodla se, že půjde do lesa na jahody a uvaří pak kaši. Vzala si hrnec a kus černého chleba. Když nazbírala jahody, posadila se u studánky a vyndala ze zástěry chléb. Začala obědvat. Najednou se objevila nějaká stará žebračka a v ruce držela hrneček. Ach, má milá panenko, prosila. Od včerejška jsem neměla v ústech ani kousek chleba. Nedala bys mi? Třeba celý, řeklo děvče. Jen nebude-li pro vás příliš tvrdý. A dala jí celý svůj oběd. Děkuji ti, má zlatá děvenko, jsi hodná. A když si dala ty mě, musím i já tobě něco dát. Dám ti svůj hrneček. Není ledajaký. Když ho doma postavíš na stůl a řekneš, hrnečku vař, navaří ti tolik kaše, kolik budeš chtít. Až budeš mít kaše dost, jen řekni hrnečku dost. A on vařit přestane. Tady je obrázek, stařenka a děvčátko. A tady je ta stařenka s tím hrnečkem. Dcerka přišla domů a vyprávěla matce, co se jí v lese přihodilo. Postavila hrneček na stůl a řekla, hrnečku vař. Chtěla vědět, zda je to všechno pravda. V hrnečku se hned začala vařit kaše. Bylo jí pořád víc a víc. A za chvíli byl hrneček plný. Hrnečku dost, řeklo děvče a hrneček přestal vařit. Kaše byla jako mandle. Když se obě najedli, šla dcera do města na trh prodat pár vajec. Matka se doma nemohla už dcery dočkat. Měla hlad. A dostala zase chuť na tu dobrou kaši z hrnečku. Postavila jej na stůl a řekla, hrnečku vař. Tady máme další obrázek, jak se děvče s maminkou dívají na ten hrneček, který vaří tu kaši. Kaše se v hrnečku začala hned vařit. Matka se ani neotočila a hrneček byl plný. Musím si zajít pro misku a lžít si do komory. Pomyslela si a šla. Když se ale vrátila, zůstala leknutím jako omráčená.
Kaše se valila z hrnečku na stůl, ze stolu na lavici a z lavice na zem. Stará matka se tak lekla, že zapomněla, co musí říct, aby hrneček přestal vařit. Přikryla hrneček miskou, že kaši zastaví. Ale kaše se hrnula dolů jako povodeň. Ve světnici jí bylo už tolik, že matka musela utéct do předsíně. Ale to nepomohlo. Za chvíli tekla kaše přes práh, do předsíně a stále jí přibývalo. Matka bědovala nad tím neštěstím a strachem vylezla až na půdu. Zatím ale bylo kaše víc a víc. Valila se dveřmi i oknem na náves a na silnici. Kdo ví, jak by to bylo dopadlo, kdyby se právě v tu chvíli dcera nevrátila a neřekla: hrnečku dost. A hrneček přestal vařit. Ale na návsi byl takový kopec kaše, že sedláci, když tudy jeli večer domů, nemohli projet. Museli se kaší na druhou stranu prokousat. Tady je ta maminka, jak se zděsila, co s tím. A tady je ta kaše, jak teče z té chalupy ven. A chudáci sedláci v té kaši. A zazvonil zvonec. A pohádky je konec. Ahoj!